Takže dneska tady máme kačinku. Kačinka je šikovná, dneska to drží poprvý v ruce. Barnet Vortex na 29 liber. Tady další asistentka Marcela. A můj ksicht znáte, to je jasný. Dneska dělám podávače šíp. Má to trošku dlouhý ten nátah, ale to nevadí. Museli bychom přehodit moduly a ty sebou nemáme. Tady máme dalšího adepta. Tak vysoko. Tak já to musím si soškolovat, kterým mířidlem budu vlastně střílet. Na 15 metrů tím prvním. Druhým. Druhým. No. Jsme ti to upgradeovali na podzim. To mířidlo jsem ti nastavil, aby mohla střílet těch 30 metrů, víš, takže ti to všecko začíná mnohem vejš. Tak jako který mám střílet? Tím prvním. Když to lítá nahoru. Tím horním, jo? No, to byl ten první ten. Tak málo střílíš, to musíš rozhýbat. Jau. Ale ta mládež dneska s těma mobilama, to je hrozný. Jo, ty si ji fotíš. No vidíš, hele, už se zlepšuje. A víš, kam jsem mířila? Kam? Na spodek. No, ale... Terčovnice. Prvním mířidlem, horním. Mířila si na spodek, ale povědomí na mě, víš? Ne. Jo, no, víš, že jo. Tak to nechápu, že to střílí najednou tak vysoko. První mířidlem spodek terčovnice je to nestřílí. Tak já s tím zkusím hnout. No, šikovná najednou. Hejbli jsme tím mířidlem. Víš? Frajerka, se má jebru stydět. No to se stydí. No. Nehrává to na tom Avengeru. Ale to je Katniss, Evergreenová. Trošku starší, ale podobná, hele. Katniss po 20 letech. Hele, ne, nesměj se, soustřeď se. Ona mě chtěla probodnout. Jak to bylo? Ale dobrý. Tak si proto dí, jako. Teď je naše Katniss po 20 letech. Se nějak rozjela. Oh, to se na to budu podívat. Taky? Na ženu to je dobrý, jako. Hlavně když střílí jednou za půl roku.
že? Já myslím, že dobrý. Že jo, že to je dobrý, Kačko. Víš? Tak teď ty. Máme tady první bebíčko. Ale máme doma náhradní, tak je to dobrý. Jo, ta byla dobrá, ale ta šla na střed. Takže to byl předposlední. To byla šupka. Já odnesu náš rozbitej šípek do nemocnice. Dáme do té skládky. Tady nám někdo krmí zvířátka bioodpadem. Jestli se to dá nazvat jako jídlo, nevím. Ale nevím, který hovado tady střeží takhle. Tam nemají takový posed udělaný. A krmí chudinky zvířátka bioodpadem. A tady je náš bordel střelecký. Celkem pěkný místečko, ale ještě po jaru je tady docela bláto. To je bývalá pískovna. Už jsem tady párkrát natáčel, takže super. Takže já jsem se dneska šoupl odhadem na nějakých 40 metrů. Průser je, že já vůbec nemám žádný risky, já mám tady 25-30, ale na tom mířidle jsem si neudělal vůbec jako další vzdálenost. Takže já to tam budu muset strknout takhle odhadem. Ale vůbec nevím kam. Takže to bude, budu se modlit. Taková neznámá střelba. Terž jsem trefil, ale tam to přistálo. Tady ty tři letky, to mě úplně deprimuje. Nejsou stejný, veď? Jako než najdeš tu polohu, ne? S tou letkou nahoře. To je určitě vysoko. Dej tam pauzu. Takže tohle bylo těch 40 metrů, vidíte, že ty variory fakt opravdu mají ten soustřel furt do 10 cm, jako, ať jste na 30 nebo na 40. Já nevím, jestli se dneska šoupat dál, on už tam je docela sníh a bláto. Ale to byla 40 a ten soustřel fakt úplně stejný jako na minulém videu, no, tak nevím. Není to až tak strašný. Takže zase ta 30. Měli bychom taky odpočívat. Dobrý, neumím. Mám odpočívat v týdnu. Po práci, jo.
po práci, přesně tak. Já mám vždycky normálně problém ten pin dostat dolů. Vždycky se mi zastaví nad tou kostičkou. A vždycky střelím vej. Vždycky, ale. Jak kdyby tam byl nějaký magnet. Ale. Co? Půj, kámen. Kámen v tom to busky ticho, když ty krámy nejde. Tak, zamrkneme to a já to dneska asi už zabalím. Takže snad se vám bude líbit další nudný videjko. Já jsem si tady zlepšil stabilizátor, trošku jsem ho prodloužil. Mám tam nasazenou ručku, takovou plastovou. Esteticky hezky. Sláva, sláva, konečně to vypadá trošku líp. Jde vidět, že to fakt je v těch rukách, jako že to v tom luku není. Já to na sobě vidím a cítím to, že po každý ten výstřel vždycky provedu jinak. Prostě nestřelím tak dlouho, ani tak často. Ale tohle to jako na těch 30 metrů, že takhle vyhovuje. By vás ještě zajímalo, z čeho je ta terčovnice? Tak to. Je to prostě kostka molitanu. Tady mám nějakou vepředu kalimatku. A na zadní straně jsou naskládaný hadry, který vlastně zastaví ten šíp. Je to celý omotaný stračkou, moc to neváží. De facto je to odpad, dá se to kdykoliv vyhodit. Ale já to mám rád, protože to nic nestojí, ten odpad se dá najít kdekoliv. A po rozbití to stačí přemotat a můžete střílet dál. Ty šípy v tom krásně drží směr, takže se vám jako nezabodávají a nepadají pod nějakým tom uhlu. Aspoň se je takhle nerozbijete. Ale je to takový dobrý pomocník, zastaví to i kůž, všechno. Takže ahoj!